Tak já vás tady vítám a budu mít přednášku o Tolgy, což je open source nástroj pro lokalizaci softwaru. Na začátek se zeptám, kdo z vás tady už někdy něco lokalizoval? Jo, docela dost. Tak to je super. Kdo z vás lokalizoval rád? Dobře. Ono, zrovna před několika dny jsem narazil tady na tenhle frontendový ledovec hrůzy, kde čím jdete hlouběji, tím to jsou horší technologie, na které narazíte, horší věci v oblasti frontendu. A lokalizace je tady skoro úplně dole, dokonce pod tím ledovcem. A nejhorší, že pod tím už je jenom úplný dno. Lokalizace je docela problematická. Je to proto, že dneska, když chcete lokalizovat nějaký software, tak většinou to děláte tak, že vezmete všechny texty z té své aplikace a dáte je do jednoho takzvaného lokalizačního souboru. Každému tomu textu potom přiřadíte lokalizační klíč a vlastně stačí potom lokalizovat ty lokalizační soubory. To, aby se k tomu dostali třeba překladatelé, se většinou dělá tak, že se tyhle lokalizační soubory vezmou a nahrajou se do nějaké platformy. Ti překladatelé to potom můžou přeložit nějakým pěkným UI a až to přeloží, tak ty soubory zase vyexportujeme zpátky do toho našeho softwaru a můžeme releaseovat. Problém je, že tenhle proces se musí dít pokaždý, když releaseujeme novou feature nebo děláme jakoukoliv změnu v naší aplikaci. A ten proces může být docela zdlouhavý, je náchylný na chyby a blokuje nám release. Co je ale nejhorší, tak překladatelům chybí kontext. No totiž, když ty překlady dáme do toho jednoho souboru, tak potom už ti překladatelé neví, kde původně ty texty byly v té aplikaci. Když si vezmete například, že máte přeložit popisek save, tak ono se to nezdá, ale to slovo se dá přeložit jako zachránit, ušetřit, chytit anebo uložit. A k tomu, abyste rozhodli, který je to z těchto případů, tak už musíte mít aspoň trochu nějakého kontextu, jinak můžete jedině hádat. Jde to vidět i na populárních webech, kde třeba tady v Rainerru si můžete ušetřit heslo. Tím se dostávám k tomu, kdo jsem já. Moje jméno je Štěpán Granát a jsem CTO ve společnosti Tolgy. Jsme startup, a který jsme založili asi před 2,5 lety. A jak já, tak náš CEO jsme softwaroví vývojáři a s problémem lokalizace jsme se potkávali v našich bývalých zaměstnáních. Rozhodli jsme se teda tenhle problém vyřešit nějak líp a začali jsme implementovat vlastní platformu. To, co jsme udělali jinak oproti konkurenci, je, že máme vlastní integrace. Ty integrace nám umožňují to, že ta vaše aplikace komunikuje přímo s tou naší platformou. To znamená, že se zbavíme těch lokalizačních souborů a můžeme si přenést i kontext. Funguje to tak, že ty naše SDKčka vlastně ví, kde jsou všechny překlady v té dané aplikaci a vy můžete vlastně na ně kliknout a otevře se vám inkontextový okno, kde můžete přímo ten překlad upravit a jedním kliknutím přidat screenshot. Ty screenshoty a i ty úpravy se hned projeví v té platformě a stejně tak, když v té platformě třeba překladatel něco přeloží, tak hned se nám to vrátí zpátky do té naší aplikace ve chvíli, kdy jsme v tom vývojovém módu. To je všechno pěkný, ale dneska je rok 2023 a to znamená příchod umělé inteligence. Když přišel ChatGPT, tak jsme si říkali, jak by nám mohl pomoct zlepšit ten náš produkt. Zjistili jsme, že proto máme docela dobrý use case. Ono totiž strojový překladače, když překládají software, tak ten kontext potřebují ještě mnohem víc, než vlastně ličtí překladatele. Když si to představíte, tak lidský překladatel aspoň ví, že překládá software a že třeba viděl, jak zhruba ta aplikace vypadá, nebo taky četl ty ostatní překlady předtím, takže to může překládat nějak konzistentně. Když to strojový překlady jako překladače jako třeba Google Translate tohle to nemají a
ta kvalita je na tom vidět. Co teda my děláme, je, že z těch našich pomocí těch našich integrací vlastně ve chvíli, kdy vy upravíte nějaký ten překlad, tak my si zároveň uložíme, jaký další překlady se nachází kolem něho. A tyhle informace si ukládáme v té platformě. Ve chvíli, kdy použijete nějaký ten náš AI strojový překladač, který používá ChatGPT, tak mu tam pošlem ty instrukce i s tím kontextem. Výsledek vypadá nějak takhle. Doufám, že to jde přečíst. Tady vlastně vidíte nějaký překlad, který je neúplně jednoznačný. Vidíte, že Google Translate vlastně v tuhle chvíli, on to formálně přiloží správně, ale bez toho kontextu je nám to celkem k ničemu. Takže ten náš překladač vlastně to zvládne přeložit dobře a ještě nám tam aj přidá ten nebo popis toho kontextu. Co jsme se při práci s ChatGPT naučili, tak hodně důležitý je nadizajnovat si dobře ten prompt. My jsme ze začátku zkoušeli vlastně mu všechno vysvětlovat čistě textovou formou a i ten výsledek jsme po něm chtěli čistě textově. A zjistili jsme, že on v tu chvíli začne být hrozně ukecaný a špatně se ten výsledek parsuje. Takže lepší je po něm chtít JSON a v tu chvíli on jaksi pochopí, že chceme nějakou formální odpověď a výsledky jsou o dost lepší. Problém je, že ten JSON často není potom validní a oni teda ty chyby, zjistili jsme, že ty chyby se často opakují, on stejně jako člověk občas zapomene uvozovku nebo závorku nebo něco, ale naštěstí tím, že to většinou bývají podobné chyby, tak jsme to nakonec vyřešili tím, že prostě jsme si napsali takovej brute force parser na ten JSON, který prostě zkusí opravit různé chyby a znova to zkusí vždycky rozparsovat, dokud nedostaneme prostě validní výsledek. Na co jsme ještě naráželi, jsou rate limity. Dneska to OpenAI má a i když si to platíte, tak ty rate limity jsou tam docela nízký a ve chvíli, kdy třeba někdo si chce přeložit celou aplikaci najednou, že mě 1000 překladů, tak na ty rate limity docela rychle narazíte. My jsme jim i zkoušeli psát, jestli by nám je nezvýšili, ale je vidět, že asi jsou docela na hraně kapacit, takže nás odmítli. Takže to musíme rozkládat v čase, prostě to nahážem do fronty a rozložíme to v tom čase. Tady u tohohle jsem si uvědomil, že vlastně ChatGPT je opravdu jazykový model, že lidi vlastně tím, že on umí komunikovat jako člověk, tak od něj často očekávají, že vyřeší nějaké jejich problémy, nebo jim nějak poradí, nebo jim bude předvídat budoucnost nebo něco, ale vlastně nejlepší use case pro ten ChatGPT je opravdu nějaká práce s jazykem a to překládání do tohohle hrozně dobře zapadá a to, že mu můžeme i vysvětlit, jak vlastně to chceme přeložit, je tady jako fakt super. Ty jazykové modely se taky budou pořád zlepšovat a tím, jak se budou zlepšovat, tak lidská práce se vlastně ukazuje, že je hrozně drahá. My když porovnáme, kolik stojí překlad pomocí AI a překlad pomocí člověka, tak je to neporovnatelný. Taky si myslíme, že snažíme se tu naši platformu budovat tak, aby stále tam byl ten lidský backup. To znamená, že my umožňujeme to používat v několika módech. Vy můžete buď to mít jako v plně autonomní módu a v tu chvíli cokoliv, co tam přidáte, tak se vám i hned přeloží do všech ostatních jazyků a vy si to pak můžete zkontrolovat nebo udělat nějakou změnu. Ale umožňujeme i práci, takže to třeba dělá ten lidský překladatel a ten náš překladač používá jenom jakousi nápovědu. Tak to je asi všechno z přednášky, já pak mám ještě demo, ale jestli se chcete na něco zeptat teďka k tomu, tak mám na to prostor. Jo. Možná jsem jenom řekl ten kontext k těm textům, to získává ChatGPT z toho, co tam máte, anebo to musí developer zadávat manuálně? No, my máme naše SDKčka, který vlastně je to jakoby lokalizační knihovna de facto a my vlastně víme, kde ty překlady se nachází na té stránce, takže my ve chvíli, kdy člověk přes to naše SDKčko něco upravuje, tak my si vlastně zapamatujeme, kde
kde ty ostatní klíče jsou na té stránce. Já to pak aj můžu ukázat v tom demo, jak to funguje. Jo, já viděl jsem, že ten kontext tam byl vloženě popsáno, kde to je. Jo. No, my vlastně mu předáme jenom čistě seznam nějakých dalších textů na té stránce a on vlastně z toho ten kontext většinou jako dost dobře pochopí. Ok, takže ten text, co je tam, ten button to share, to je pro složení z tady toho. Jo. No, my mu vlastně tady řekneme, ať to přeloží a zároveň nám popíše, jak jako chápe ten kontext toho překladu. Jo, takhle, to je od toho překladatele. Ne, to je ten AI překladač. My vlastně, jestli jsem možná do toho trochu zamotal, ale vlastně ty naše SDKčka jsou přímo v té vaší překládané aplikaci. Vy můžete kliknout na jakýkoliv překlad a upravit ho, případně vytvořit novej. A v tu chvíli se to ukládá přímo do té platformy. A v tu chvíli, jak to ukládáme, tak my si aj vytaháme z té stránky ty okolní texty vlastně. To potom máme uložený v té platformě jako ten kontext a ve chvíli, kdy se zapne ten AI překladač, tak my mu pošleme vlastně jakoby kontext té stránky, to znamená ty okolní překlady. A i když si to zkusíte třeba u ChatGPT, že mu třeba skopírujete text nějaký stránky a je tam třeba i pár textů, tak on z toho jako velmi dobře dokáže pochopit, co to asi bude za stránku a tak. Takže ten boxík se sdílat, to vyplňuje ChatGPT na základě toho kontextu. Jo. Tak já můžu přejít na to demo. Já, že máme docela čas, tak já ukážu vlastně, jak si lokalizovat nějakou jednoduchou aplikaci. Když tak řekněte, kdyby text byl moc malej, jestli to mám ještě zvětšit. Jo, okay. Jo, super. Je to teda vidět dobře, jo, a i zezadu. Je to lepší. Dobře, tak jo. Já bych to teda možná ještě zvětšil, kdyby to šlo. OK. Takže já tady mám nachystanou takovou jednoduchou aplikaci. Teď se mi to tady všechno... Jo, ta aplikace vypadá nějak takhle, je to jednoduchá to-do appka. A já ji mám tak nějak napůl nachystanou na to, že ji budu lokalizovat. Mám už tady selektor na výběr jazyka. Ale nemám to k ničemu připojený. A i ty texty tam mám prostě v plain textu, takže mi to zatím nefunguje. A já bych tady ukázal, jak vlastně to vypadá, když se rozhodnu, že chci tu svoji aplikaci lokalizovat. Takže první, co udělám, je, že si založím nový projekt v té naší platformě. Ten pojmenuji nějak OpenAlt. A přidám si tady rovnou češtinu a němčinu. Co ještě můžu udělat, že vlastně, když chci, aby mi to fungovalo v tom plně autonomní módu, tak si tady můžu zapnout, že chci, aby se mi všechno automaticky překládalo hned, jak to vytvořím. Takže to si tady nastavím. A pak můžu jít tady do naší integrační sekce, kde si vyberu, jaký používám framework. Vytvořím si tady rovnou API klíč. A tady mi to rovnou vygeneruje, jak vlastně udělat tu integraci. Takže prvně si nainstaluju tu naši knihovnu. Potom potřebuju nastavit vlastně ten API klíček, aby ta naše knihovna dokázala komunikovat s tou platformou. Takže to si tady skopíruju do tady environmentu. Tady akorát to přejmenuju, protože
Používáme Vite místo Create React App. A toto by mělo být nastavený. A pak jdu tady do rootu naší aplikace a musím inicializovat tu naši integraci. Takže si skopíruji tady tenhle kód. A tady zase musím změnit tohle kvůli Vite. Jo, jo, no my tam ještě máme starý, nebo ten náš návod je na Create React App a tady je, víte, v té ukázkové aplikaci, a mezi tím Create React App byl deprekovaný teďka na začátku roku, takže kvůli tomu, no. Tady toto teď tu nepotřebuju. Poslední, co musím udělat, ještě popíšu tady tu inicializaci vlastně. Ta naše integrace funguje podobně jako jakákoliv jiná lokalizační knihovna a právě jediný rozdíl je tady v tom, že tomu předám ten API klíč a API URL a tím pádem ono se to propojí s tou naší platformou. Tady ještě provádím kontext. A teď bych měl mít všechno nastavený a můžu začít vlastně překládat jednotlivý texty. Tady je vlastně hlavní tělo té aplikace. Takže například pokud si přeložit ten hlavní nadpis, tak můžu použít naši té komponentu, kterou si naimportuji z toho našeho balíčku. Vyberu pro nějaký klíč. No. A teď vlastně se mi místo toho textu tam vyrenderoval ten klíč a já díky tomu, že používám tu naši integraci, tak teďka můžu podržet na klávesnici Alt nebo Option a vlastně najet na ten daný klíč. Takhle se mi objeví kontextový okno a já si rovnou můžu zadat ten překlad. Ještě, co tady můžu ukázat, je, že taky můžu tady jedním kliknutím přidat screenshot, který mi tam označí vlastně ten překlad. Takže toto by bylo, když bych to chtěl dávat překladatelům, tak jim takhle snadno vygeneruju ty screenshoty. Pokud si používat čistě ten autonomní překlad, tak vlastně to dělat nemusím, protože ten kontext se tam ukládá sám. Taky tím, že jsem tady měl nastavený ty automatické překlady, tak hnedka se mi to přeložilo i do těch ostatních jazyků. Teď můžu ukázat nějaký další, že další věc, co můžete potřebovat, je, že... Pak to rozšíření teda generuje, ono to pošle ty data tam a ty překlady to pošle zpátky jako součástí té aplikace. Teďka to mám v tom vývojovém módu, kdy ty překlady to tahá přím, jo, a když jste na produkci, tak teď to děláme tak, že si ty překlady pak vyexportujeme zase normálně do toho lokalizačního souboru. A my aj ty integrace. Tam používá nějaká standardní lokalizační komponenta. No, to je součástí té naší integrace. Ono to vlastně umí i pracovat v takovým tom normálním módu, že to čistě jenom bere ty překlady z nějakého souboru. Tu lokalizaci se používá jako vaše komponenta, mm-hmm. Akorát jinak funguje v produkčním a jinak. Jo, tady když chci třeba přeložit tady tenhle placeholder, tak druhý způsob, co tam máme. Tady pro tu integraci pro React je, že si můžu použít náš hook. Čili takhle můžu přeložit i takhle text přímo v atributu. Takže zase funguje to stejně, že na to najedu myší, kliknu na to a přeložím to. Když se podívám do té platformy, tak vlastně tím, že už těch překladů tam víc, tak se mi začne ukládat i ten kontext. Teď zatím tam mám dva překlady, ale vidíte, že vlastně součástí těch překladů je i odkaz na ty ostatní klíče.
A teď vlastně už ten překladač dostává nějaký k tomu kontext. A vlastně i mi tady vypisuje už nebo ten kontext se mi snaží nějak popsat a překládat pomocí toho kontextu. Jak ta stránka bude vypadat? Ne tahleta, ale s tím překladem, když tam plánuji 50 různých jazyků? No pořád stejně. Člověk vlastně jako většinou nechcete mít zobrazených 50 jazyků najednou, ale tak si člověk vybere, kolik těch jazyků chce, jaký chce vidět najednou. Nebo jak. Bylo to na co jste se ptal? Ne, jde mi po tom, že takhle čím víc jazyků tam bude, tím míň toho překladu uvidím budou na jiný obrazovce, když to budu kontrolovat třeba. Tak jenom přemýšlím, jak to bude vypadat. Teď myslíte v té platformě, jo? Nebo... Jo, přímo to je jazykový stránce. Když se přidá jazyk, se všude jenom řády. A tam právě ten drop down slouží na to, abych si vybral, který jazyk chci vidět. Že jo. Když se zobrazou dva, když jich bude taky 50, tak se ukáže 50, ale... Jo, a pak to scrolluje prostě dolů, jako no. Nebo... Jo, já asi nebudu překládat celou tu aplikaci, to by zabralo dlouho, ale můžu ještě ukázat, jak vlastně potom vypadá, když chci... Teď mi to zatím, sice to mám všechno přeložený, ale ještě mi nefunguje tady ten selektor, protože ho musím napojit na tu naši lokalizační knihovnu. To mám tady nachystanou takovou jednoduchou komponentu s tím selectem. Když se podívám tady do dokumentace, tak vlastně my to tady máme popsané takhle jednoduše. Takže já si to odsaď skopíruju. Tady zase použiju jiný hook na to. A teď by to mělo být napojený už na tu knihovnu, takže jo, když změním jazyk, tak už se mi to projeví v té aplikaci. Teď vlastně pořád to mám v tom vývojovém modu, ale další věc, co můžu chtít udělat, je vlastně dostat to na produkci. To, jak to my teď děláme, je, že vlastně si vyexportuju ty překlady z té naší platformy a přidám si je přímo do té své aplikace. A to znamená, že potom na produkci nejsem závislý na nějaký cizí entitě nebo tak na něčem. Můžu tady ukázat, jak to vypadá. Takže já si to odsaď vyexportuju normálně jako soubory. No a teď už jenom vlastně řeknu té knihovně, odkaď si ty soubory má tahat. Což se dělá tady tady, no. No, dá se to udělat dvěma způsoby. Já tady udělám to jednodušší. Jo, toto je jenom náš plugin, který vlastně dělá to, že ty překlady hledá na adrese vaší aplikace lomeno intn, což je tady ta složka v tom public. Takže teď vlastně mi ta aplikace bude fungovat i na produkci. Já to tady můžu ukázat, když si vybuildím. Takže tady vlastně vidím tu produkční aplikaci a vidím, že mi to funguje stejně. Ale teďka když bych se podíval do networku, tak ty překlady už se netahají z té naší platformy, ale lokálně. Taky když tady zkusím si zmáčknout alt a najít na něco, tak už to nefunguje. Ale takže ta aplikace je teďka ready jakoby na release.
ale my umožňujeme vlastně i to, že třeba chcete, aby se k tomu dostali nějací, nebo ty naše integrace umožňují, že i na produkci se to dá zpátky přepnout do toho vývojového módu a můžete to takhle dát třeba nějakým testrům nebo překladatelům. A máme tady na to Chrome plugin, kam se jenom zadá ten náš API klíč. Já tady si skopíruju. Jo, a teď jsem se dostal zpátky do toho vývojového módu. Takže aj my vlastně třeba i naši celou platformu překládáme taky pomocí našeho nástroje. A tady jsem v produkčním buildu, ale pořád se tady můžu přepnout vlastně do toho vývojového módu. A takže i na naší produkci já vlastně, pokud mám API klíč, tak si můžu ty překlady editovat. Takže tohle je právě užitečný třeba pro ty testry nebo nějaký lidi, kteří si to neumí rozběhat lokálně. Že si máte k tomu nějaké otázky, tak klidně se ptejte. Jo. Můžete tam ukázat tu stránku, kde tam byly ty podporované technologie? To tady, jo. JavaScript. Jo, my máme integrace do tady těch obvyklých frontendových frameworků. No, na to se teďka zaměřujeme, na webové aplikace, ale jako... A JavaScriptový. JavaScriptový, jo. Jo, webový, no. JavaScriptový. Dobře, můžou asi být aj... Webové aplikace dokázali něčem jiným. Já jsem to moc neviděl, ale určitě to tak může být, jo. Ale jako technologicky tomu nic nebrání to použít i pro něco jiného, nebo my samozřejmě plánujeme do budoucna těch integrací mít víc. Dá se to nějak postrčit v Flutteru, když generuje potom web? To jsem neskoušel, ale asi teoreticky by to šlo. Jako my, že ve výsledku my vlastně to, jak víme, kde ty dané překlady jsou na té stránce, tak my si do každého překladu přibalíme takovej jako watermark pomocí neviditelných znaků. A potom ho vlastně dohledáme v tom domu. Pokud se něco objeví v domu, tak my to najdeme. Takže vlastně i přes ten Flutter, ve chvíli, kdy se to nějak vyrendruje do toho domu, tak my to tam jsme schopni najít a vlastně najít, kde se ty překlady nachází. Jako jediný, že Flutter se píše v nějakým tom jiným jazyce, ne? To je nějaký Dartu. Takže proto nemáme integraci. Ale jako, jak moc to spolupracuje s JavaScriptem, takže asi by se to dalo nějak teoreticky rozběhat, no. On reálně pro web vygeneruje JavaScript, takže... Jo, takže to by asi fungovalo, no. Neskoušeli jsme. Jo, my jsme proto měli integraci. Jo. Akorát už jako asi bude se zastarovat. Ale jako mělo by to líp, no. Jo. Co se týče ještě toho API klíče, mm-hmm. To je jeden API klíč na aplikaci, anebo se forum dev, dejme tomu, dá každému uživateli, jako programátory, můžete se ji vygenerovat, kolik chcete a i se tam dají upravit oprávnění, že třeba když chcete, že aby někdo mohl třeba jenom ty překlady číst nebo dívat se, ale nemohl je upravovat, tak to se tam dá nastavit. To, jo. Jak moc je ten klíč vidět potom v trafiku? No, vlastně ten klíč se používá jenom v tom vývojovém módu. Takže pokud to nasadíte potom na produkci, tak tomu klíči se nikdo nedostane. Jedině jako, že by vám to někdo odposlechl nějak, když to vyvíjíte, ale to už... Jako, když to bude na HTTP, tak to asi neodposlechl. No jasně, no, tak je to stejný, jako když se přihlásíte na svůj facebookový účet nebo něco, tak už jako... Asi stejný nebezpečí tam je, bych řekl. Jo, to můžu ukázat. My vlastně používáme, nebo doporučujeme používat formátor ICU, který vlastně umožňuje přidávání proměnných. Já tady na to mám i jednu věc, co jsem ještě nelokalizoval.
Vlastně já tady mám tady tenhle counter, který když přidám novou položku, tak vlastně mám v něm proměnu. To se dá řešit vlastně takzvaný nebo placeholderama. Takže já si to lokalizuju stejně jako ostatní klíče. Ale předám tomu vlastně tu proměnou druhým parametrem. Jo, a teď, když to přeložím, tak já můžu do toho textu přidat v hranatých závorkách vlastně ten parametr. Jo. Takže teď to funguje stejně, ale vlastně už to mám lokalizovaný. Já tady teď nemám ještě nastavený ten ICU formátor, když se podívám do... Jo, on ten ChatGPT někdy je až moc chytrej, takže vlastně teď se mi to rovnou pokusil přeložit pomocí toho ICU formátoru, takže v češtině mi to teď fungovat nebude. Jo, teď to mám rozbitý, ale když si tam vlastně nastavím ten ICU formátor, jo, já si musím nainstalovat. Takže my ten ICU formátor je už trošku větší balíček, takže my ho máme zvlášť. Jo, a teď vlastně a i mi to... Cože? Nefungoval obraz, ale vy si to nevšimla. No. Teďka vlastně už to mám přeložený do češtiny a vlastně co mi tady i funguje je vlastně měnění, nebo jak se mění skloňování, tak mi to funguje podle toho. A to mi vlastně vygeneroval ten ChatGPT automaticky. Já když si to tady v té platformě... Já když i v angličtině vlastně to můžu pluralizovat. Takže to vypadá nějak takhle. A vlastně ChatGPT umí docela dobře i pracovat tady s tímhle formátem, takže on to vlastně rozgeneruje i třeba v češtině tam přidá ty ostatní formy, což je docela hustý. Jsme ani nečekali, že bude jako takhle fungovat. Takže... Zkusit přidat korejštinu teď. Můžu. Já nevím, jakou má zkratku, jestli... Koreanko, jo, okej. Okay. Jo, teď mě ta korejština, teď ji nemám přeloženou, ale můžu ještě ukázat, taky podporujem tady batch operace, kdy já si můžu vlastně označit všechny klíče a přeložit je všechny najednou. Uvidíme, jak to vezme ten ICU formát. Ale jo. Ještě si teda tady musím přidat do toho selectu. Nevím, jestli tady někdo umí korejsky, ale jo. Tak. Já mi
Jak to vypadá? Něco to přeložíte. Jo. No, právě záleží, na co ten ChatGPT, on některé jazyky umí líp, některý hůř. Ale my třeba podporujeme i jiný překladače, takže člověk si vlastně tady v nastavení může nastavit i pro každý jazyk zvlášť vlastně, jaký překladač tam chce. Takže třeba i myslím, že někdo z Číny nám už psal, že by chtěl, aby jsme tam dali nějaký jejich překladač, protože je právě lepší na ty asijské jazyky a tak. No. Takže. A licenční politiku nebo ten business máte jak teda? Jo, my máme, máme to jako open core, to znamená, že jak ta platforma, tak ty integrace jsou open source, ale vlastně některé věci máme čistě jenom na našem cloudu, třeba tady tenhle AI překladač, my ten podporujeme čistě v tom našem cloudu. Takže tak. Jako si poradit so stringami, které nežijí přímo v té webovce, ale přicházejí od někde, od jakéhokoliv externího systému, alebo někde z backendu, nějaké chybové hlášky a také různé. No, to jako záleží, co tím přesně myslíte. Jakože pokud je to nějaký dynamický obsah, tak to my úplně jako neřešíme, ale ve chvíli, kdy to jsou nějaké třeba chybové hlášky, které víme, jaký můžou být, tak prostě každým přiřadíme nějaký klíč a dá se to v pohodě taky přeložit. Záleží, jak se tam dá dobře chytit ten kontext, ale prostě člověk musí najít ve chvíli, kdy nějak tu hlášku tam musí se mu někde objevit v tom domu a potom ji vlastně dokážeme přeložit stejně jako všechno ostatní. Jo. No, odpověděl jsem na otázku. Jo? Děkuji. Tak já už asi z toho dema jsem ukázal všechno, co jsem chtěl. Jestli už nemáte otázky, tak je to asi za mě všechno. Tak vám děkuju za pozornost a budu rád, když se podíváte na náš GitHub. Jo, můžete nám dát hvězdičku na GitHubu, chybí nám, myslím, 16 hvězdiček do 1000. Takže když se dostaneme dneska na ten 1000, tak si v pondělí můžeme dát šampaňský v práci. A můžete si vyzkoušet Tolgy, máme zadarmo a i ten náš cloud, takže si to nemusíte ani self-hostovat, nebo tady si říkám, že možná si to lidi budou rádi self-hostovat, tak si to můžete i self-hostovat. Tak jo, děkuji za pozornost.